Takže já vás zdravím u dnešního videa, dneska tu jsem s mým kamarádem a dneska tu zahrajeme si Brawl, je to dneska moje první video na kanál, takže bych chtěl like, odběr. Chci dosáhnout jako hodně výkonů, ale myslím, že to tak nebude, ale vy to můžete změnit. Dneska tu hrou Brawl, co se vybral jako první hru, na tomto kanálu budeme hrát hodně, proto určitě odebírejte kanál Dave. Tak já si myslím, to asi můžu vrhnout. Děláme 2 star dropy, ten jsem se už udělal. Padlo mi tam Epic, tam pak padl na Lowa, Pin. Nic jsem nechtěl. Ten Pin. Myslím si, že je to dobré, že budu hrát za Lowa, tak že se mi to vyplatí. Za malýného brawlera, hele. No, tak si dej. Asi si teďka beru hrát z toho Lowa. Tak asi můžeme jít hrát. Jsem tady zvědavý, co mi padne z druhého star dropu. No. OK, to jsou většinou nubové, takže bychom to mohli zvládnout. Rovnou ten pin. Jo, to bude nejlepší. A placem. Nice, to jsme zvládli. Musíme zvládnout i tohle kolo. No, to si myslím, že to zvládneme, to bude mít jasný win, ale když to tak bude, tak to bude. Tady je zadí. No, to jsme zvládli, hele. Já ještě ne, hele. Já mám ještě, já ještě za 2 videa, hele. Tak můžeme zase hrát. Jinak pokud se vám video bude líbit, tak užijte like a odběr. Moc mi to udělá radost a vás to nestojí nic. To už je horší, jako hra s Bekem, hele. To nemám rád. Ale třeba když jsme jako třeba jako ne, tak je to jako dobu. No je, ale to ještě bude jiné najít. To skáče, to mě docela jako štve, hele. A já skačím na pomoc. To neskaču to na nic. Já dám ultimu a skočím potom vyzal barón. Takhle a potom skočím. Tak, to je mrtvý. A ještě Mika. Na to se vůbec netěším. Si už mohu se mu dát. Já vím, že nám potom bude utíkat, já vím, že... Nice, dostal to. Tak ho musíme dát, ale... To dáme. Tady zase vyzal Barleyho. Nice, to dáme. Pojď a dej a... Brácha. Nice. Pojď a dej mi. On to dá. Ahoj to. Nice. Mám Dal to. stradrop. Bohužel jsem umřel, ale to je jedno, vyhrál jsme, takže... Master drop. Já to vám to pak řeknu, co mi z toho padne. Hej, Epic Mythic, co to Doufám, že mu padne? napadne. Spray normální, takový mraček. Počkej, možná to mám ten spray. Můj bratr je trochu naštvaný. Co ale zvrají, co tam mít z toho padne. Spray. No ten. Já ho nemám. A to je jedno. Já ty spray moc nepotřebuju. Tak, ještě jednou chceme vyhrát. Možná jsem říkal na začátku videa, že to bude, uděláme si 2 star dropy a asi už to děláme na ten jeden. No, už to jako asi, nevím, asi tak 10 minut. Ne, jsou to 4 minuty. A my toto natočíme s více pokusami, takže to asi bude na star drop, takže nějak asi jdeme na to. Zlo se mi daří více jak s Leonem, proto asi budu hrát zase s Leonem. Mi zbývají ještě Má ale navíc o to ultimku. Je to, no, low. Ale no tak bude to nejlepší. Já To totiž když bude mít hodně už toho, tak zmrzne a ty ho nezabiješ. Tak právě proto
Užívám ho. Tak a tady otázka. Už. No. Já se nabil útonku, hele. Jsem se nemohl hýbat, což bylo trochu divný. Já jdu úplně. Dobře tak, super, takhle. Pojď. A zabij ho. Nice. A tak kdyby se ještě nemohl. Nice. Musím prosím zatleskat. A takhle vám zatleskat pokaždé, když dáte odběr. Vážně. Nekecám. Sorry. Nice. Jde dole. Já zkusím po teda oponent. Nice. No, start drop, to doufám, že to něco dobrého. Začátku hned první série všeho. OK, super, nakresl coinu. To je super. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě zanechte like a odběr. Já pak budu vědět, že chcete další díly s Bravl. Já se s vámi loučím a prozatím čus.